V tuto chvíli je jasné, že vláda, která se zaklíná slovy o rozpočtové odpovědnosti a neustále sděluje, že je potřeba šetřit, šetří pouze na ostatních, nikoli na sobě. Ukazuje se, že platy náměstků jsou skutečně obrovské a myslím, že bude zajímavé sledovat i jiná ministerstva, než je ministerstvo vnitra. Já naprosto souhlasím s tím, že je nutné tyto věci zveřejnit. Podle mého názoru není možné odkazovat v této věci na ochranu jakýchsi soukromých práv těch, kteří tyto prostředky pobírají, protože jsou to lidé, kteří pracují ve veřejném sektoru, pracují na velmi exponovaných místech a podle mého názoru je naprosto ve veřejném zájmu, aby tito lidé museli také se podílet na tom, že bude tato částka zveřejňována. Jsem přesvědčen, že zveřejnění, kolik peněz daný náměstek bez označení jeho konkrétního jména v tom daném roce získal jako odměnu od státu, tedy v rámci své činnosti, není nic, co by mohlo ohrozit jeho soukromá práva. Jsem také přesvědčen, že ti ministři, kteří takto postupovat nebudou, tedy nebudou zveřejňovat alespoň souhrnné informace nebo informace konkretizované bez toho, aniž by uvedli jméno, by se mohli dopustit porušení zákona. Proto jsem se rozhodl využít svého práva opozičního poslance a budu na začátku příštího týdne v písemné formě interpelovat všechny ministry vlády premiéra Nečase, tak aby mi tyto informace poskytli ve lhůtě 30 dnů, tak jak jim to zákon ukládá. Je to mé právo jako právo poslance opozice a já věřím, že toto právo bude naplněno a že nejpozději v polovině září budeme mít všichni, nejen já, ale i veřejnost, informace o tom, jak to chodilo na ministerstvech nejen v roce 2010. Ta čísla z roku 2010 jsou hrozivá, nicméně se obávám, že ještě hrozivější budou za první polovinu roku 2011, protože vstoupilo v účinnost nařízení vlády, které umožňuje ve vztahu k některým zaměstnancům státu volit smluvní plat. Tato věc tedy znamená, že už nejsou vázáni tak jako doposud tabulkami, nejsou vázáni svými zkušenostmi a ve větší míře pravděpodobně na některých ministerstvech bude tento smluvní plat využíván. Kromě toho, že tento smluvní plat může být vyšší, také nejsou žádným způsobem limitovány odměny, které mohou tito lidé pobírat. Chtěl bych zdůraznit, že doposud ale stále platí podmínka, že tato odměna musí být za mimořádný přínos, za něco, co tento člověk dělá nad rámec svých povinností, které jsou mu svěřeny. Není tedy možné například náměstkovi vyplácet jakoukoliv odměnu jen proto, že si to ministr myslí, nebo jen proto, že se mu zdá, že pracuje dobře. V rámci svých činností náměstek pracuje za plat, který mu je dán, ať už smluvně nebo podle nařízení vlády, a musí být v každém tom konkrétním případě zdůvodněno, proč je ta odměna taková. To znamená, bude nás zajímat i to, jaké důvody vedly ministry k tomu, že vypláceli takto zásadní odměny. Konec konců to není první případ, který se tady objevuje. Těch případů bylo několik. Máme příklad jak z ministerstva, například školství z nedávné doby. Máme tady případ i pana Fejka, tedy exponenta, kterého dosadil do Českých drah, tedy státního podniku, pan Bárta. Takže určitě je možné diskutovat i o změně legislativy. V tuto chvíli já bych rád znal nejdříve čísla. Až budou tato čísla známa na základě mých interpelací, pak budu uvažovat i o návrhu změny legislativy, tak aby například jsme ve všech případech byli schopni limitovat procentuálně odměnu do výše toho daného platu, tak aby nedocházelo k tomu, že jsou někdy ty odměny až násobné.